Ahoj, lidé dobří. Přijel nákup. Jdeme na to. Papírový. Utěrky. Já nevím, jak u vás, ale u nás se mězí obrovskou rychlostí. Pěna do koupele, do mistos. Mr. Propr. Nesquik, toho taky není nikdy dost. Rýže pro naši Irisku. Kapsle do kávovaru. Nesquik. Latečko. Bílá káva. Vaše oblíbené energetiáky. Náš oblíbený Miller Milk. Tatarka. Mrkev. Suché droždí a živé droždí. Tak. Jé, Bene. Peníček poctivě hlídá. Poctivě hlídá. Takže. Utěrky. Pěna do koupele. Domestos. Mr. Propr. Rýže. Nesquik. Kuličky. Energeťák, raz, dva, tři, droždí živé, droždí suché, kapsle do kávovaru, Miller Milk, majonéza neboli tatarka a mrkev. Tak, lidé dobří.